Olympijská šampionka a mistryně světa ve střelbě, dnes mimo jiné trenérka mladých biatlonistů a taky maminka 4 dětí Kateřina Emons. Dobrý den. Dobrý den. Společně s další olympijskou šampionkou oštěpařskou Barborou Špotákovou jste se zapojila do výzvy Českého olympijského výboru s heslem Děti si zaslouží pohyb. Tak na úvod si dovolím takový šťouchnutí trochu. On někdo dětem zakázal se hýbat? Je to mnohem náročnější samozřejmě, jako, že explicitně nezakázal. Ty děti se hýbat mohou, ale je to samozřejmě všecko na rodičích a toho času ty rodiče, řekněme si, upřímně neměli moc. Sami měli starosti, určitě pracovní povinnosti, které nikam neodešly a ta situace byla pro všechny dost nečekaná a hlavně se vyvíjela a pořád vlastně ještě vyvíjí. Je už to rok a je to hrozně dlouhá doba, takže ten organizovaný pohyb prostě tam strašně moc chybí všem. No, na druhou stranu asi taky ve svém okolí znáte děti, jako kterým to, že prostě teď rok je nějaká epidemie a něco je komplikovanější, je celkem jedno, protože jsou prostě venku, hýbou se a tak dále, neorganizovaně. Tak vlastně nevím, jestli je možné jako tuhle komplikaci svádět jenom na to, že jsme rok v nějaké epidemické situaci. No to určitě ne, o tom ta výzva taky je. Ono to není jenom o tom říkat, teď pohyb zakázat, pojďme to všechno otevřít, my víme, že to nejde. Určitě ne za tyhle situace. Je nešťastný, kam se to dostalo, ale s tím už teďka nic neuděláme. Jediné, co my vlastně můžeme udělat, je jako rodiče vzít to do vlastních rukou a snažit se v rámci svých možností těm dětem ten organizovaný pohyb nahradit. Tak aby tam prostě ty prvky, které tam mají být, aby tam byly. Proto jsme snažíme tam dát i veškeré informace, informace od lékařů, aby si prostě rodiče mohli dát všechno dohromady a říci, OK, to prostě nestačí, že mi tady lítají na kole po zahradě. Mě taky lítají na kole po zahradě. Ale to, aby máte prostě... Máte dobrý, že máte zahradu, kde ano, můžou lítat na tom ano, kole. Přesně tak. Máme to dobrý, aspoň tady z toho hlediska. Ale je fajn vědět, že pro to lidské tělo je hrozně důležitý a hlavně pro to malý, aby tam byly určitý prvky v tom pohybu, který už prostě později se vyvíjet nemůžou nebo rozvíjet. Ještě se k tomu dostaňme, ale když vidím jako takhle malé děti, tak si ještě dokážu představit, že prostě jako rodič to prostě nějak přetlačím, i přesto, že nebudou chtít. Jo. Jasně. Ale a když hlavně ty malé děti, teda jako tam jako pohyb... Jakože to jde samo. To jde samo. No právě. A teď chci zmínit někoho jako třeba nad 12 let, nad 13 let. Tam už to... No, 12. Dobře. Mohou být i výjimky a narážím jako na to, jestli čirou náhodou, když rodič v určitém věku a v určitém nastavení tomu dítěti řekne, pojď, budeme se hejbat, půjdeme na kolo, na brusle, cokoliv, tak to dítě a priori řekne... No. Jo, to znám, no. To znáte. Jo, ale o tom to taky je. To jako určitě není ta výzva o tom, že pojďme rozhýbat a tohle to byste měli dělat, toto byste měli dělat. Spíše to i takový jako motivační pro ty rodiče, aby věděli, že všichni rozumí tomu, že je to těžký. Pro všechny rodiče je to velice těžký. Pro tu situaci, těžký, kterou jsme si tady teď namodelovali, nemáte nějaký jako univerzální řešení? Já bych ho docela užil. Já bych si tak přála, kdyby bylo univerzální řešení. Jo, jako není to lehký, no. To je potřeba říct, že ty začátky lehký nejsou a ty děti jsou prostě rozesezený. A já jsem si to uvědomila potom jako na ten podzim, kdy nám došlo, že opravdu tohle nebude na chvilku a že to ještě prostě potrvá třeba půl rok. A když jsem viděla právě tu naši 12-letou dceru, která je v 6. třídě, jak sedí prostě celé dopoledne a pak máš třeba některé úkoly, musím říct, že naše škola to bere s rozumem, ale i tak prostě to dítě má do 2 hodin co dělat. A potom je fakt těžký jako se zvednout. No. A samozřejmě se rozhýbat, tak jsme si udělali takový jakoby povídání o tom, že to tělo prostě nebylo stvořené pro to, aby sedělo na tom zadku a že mu musíme tady jako říkat pravidelně, že ho potřebujeme a jak hezky fit ho potřebujeme. Aby... A pardon, pro co bylo stvořené tělo z vašeho pohledu? No z pohybu, tak... Evoluce se odvíjela od pohybu a od toho, jak vlastně, jaký potřeby jsme měli. A když my budeme prostě dávat signály, že potřebujeme třeba jenom sedět, tak ono se podle toho začne chovat. Není možné taky, že ta situace teď, po roce té komplikace, té epidemické situace, ještě ukazuje na jednu věc a to je to, že vlastně jsme si asi možná skoro všichni zvykli na to, že naše děti prostě chodí do různých klubů sportovních, kroužků a tak dále, že vlastně to za normálních okolností na někoho delegujeme, to, že aby se hýbali a tak dále a teď to nejde a najednou jsme na to sami.
Je to tak, je to zase ta jako druhá linka toho, že si musíme uvědomit, že to vlastně prioritně je jako naše zodpovědnost, ty děti. A je hezký, že máme ten luxus, že můžeme prostě takhle pěkně delegovat a že ty děti mají obrovský výběr, mají mraky možností v dnešní době, co mohou dělat tedy za normální situace, řekněme si před tím rokem. A teď si každý uvědomil, jak strašně to chybí i v tom režimu té rodiny. Tam samozřejmě odpadlo to, že děti jdou odpoledne na trénink nebo prostě do nějakého kroužku a vlastně ty rodiče, oni nemají starost a vyzvedávají si je potom až později odpoledne. No. Očekával bych, že v rodině dvou olympioniků, jako sportovců, tak se prostě budete hýbat, jako, že to bude jako na denní bázi a že to bude snadné. No, my jsme úplně normální rodina, zase tak snadný to není. Není to tak snadný. Je to, samozřejmě máme k tomu pohybu blíž a děti to samozřejmě vnímají, že tatínek ten běhá úplně pravidelně. Já tu pravidelnost mám takovou jako méně četnou oproti němu, ale jako hýbeme se a je to pro nás taky jako normální, že si zajdeme na kolo. Méně četná pravidelnost, jenom pro nás ještě normálnější lidi, aby jsme se uklidnili, znamená. Nechíme třeba, že si jdu dvakrát týdně zaběhat. Nějakou kratší. To mě uklidňuje. Nějakou kratší, ale ne vždycky samozřejmě, tak jak těch starostí v rodině je dost a ne vždycky je na to čas energie.